bylo jasné. Zase vidíte útok ruských jednotek. Teď už jsme na konci roku 1914, představte si zimu, tlak Karpat i sníh a pokouší se ruské jednotky prorazit dále na území Rakouska-Uherska. V té době se první průzkumné jednotky našich starodružníků dostaly až na území Slovenska. Ovšem, vidíte, útok je zastaven. Dochází zase k velkým ztrátám. A bude následovat protiútok rakouských jednotek. V té době generálové nic jiného neuměli než vyskočit tam a zpátky. Ruské jednotky vstupují do svých zákopů a nastupují. V čem se odlišovali, když tady vidíte, čem se odlišovala výstroj našich legionářů, našich prvních družiníků, příslušníků české družiny. Vlastně oni měli úplně totožnou tak, poklepá kladívkem, zase se závěr, záboj, závěr poklepá a jede se dál.